Zase uvidíme prd. Počkej, Wildlands. Ať tam můžu jet, to jo. Počkej, ale já potřebuji vidět do zrcátka. Je to těžké. San Francisco neuvidíme, ale uvidíme aspoň most. A je tu spoustu turistů dneska. Frisco, to není vidět? Není. Tam je Alcatraz. Ale to mlíko se drží jenom při zemi, to je to, když jsme mohli mít docela sobě dívat. Jo. Takhle se řídí přes Golden Gate, kdybyste to nevěděli. Zaber mě, zaber mě. Ty ale škoda, že to je mlíko, tyjo, to vůbec mlíko, co není vidět San Francisco. Jak jsme tady byli poprvé, tyjo, tak to byla fakt úplně krás, ale těch turistů, tyjo, těch je tady 10x víc, tyjo. My jsme to prošli skoro sami. Jak se jmenovala ta avenue? Nevím. Ta druhá odbočka. Ale San Francisco je vidět, ale já mám tady... Druhá odbočka doprava. To je náš řidič. To jsem já, ukaž pokutu. Pokutu tady máme. To jsem já. To je naše pokuta, že jsme výtržníci. Parkujeme, kde nemáme. Bude muset zaplatit celých $35. No, nebudeme moci do restaurace na jídlo.